Ahoj, já vám dlužím ještě jeden update svojí kanceláře nebo natáčecí zašívárny, nebo jak to nazvat. Každopádně už jsem to tady vymáknul a dnešní vlog už bude takový menší představení toho, jak to bude možná vypadat pravidelně, jenom potřebuji ještě vymáknout trošku úhly, co kam dát a tak. Hele, podívejte se na to sami, jo. Mám tady už softbox, což je vlastně takový světlo rozptýlený. Povedlo se mi první věc, vybalil jsem to, měl jsem úplně novou žárovku, spadla mi na zem, takže teď to nesvítí úplně ideálně, jak bych si představoval, protože tam mám obyčejnou žárovku a ne tu správnou, která by tam měla být. Tady na ten tripod si dám kameru, kterou teďka samozřejmě držím v ruce, sem si sednu a bude to vypadat takhle nějak dobře. Jinak minule jste měli jako pravdivou výtku, že by to chtělo něco tam na zeď za mě. A rozhodně souhlasím a přiznám se, že už na tom tak trošku pracuju. No a třeba příště už tam něco bude, nechte se překvapit. A my se vrhneme na ty krabice, co jsem si přinesl v minulém videu z LEGO obchodu. No a když já si ten foťák teda dám takhle před sebe, možná ještě mám fakt strašně jednoduchou manipulaci teďka s tím tripodem. Když já si dám takhle před sebe, tak ten pohled je asi takovýhle. No a možná ještě trošku níž, aby bylo vidět, co mám na stole. Vidíte, že já mám na stole teda ten set s Brachiosaurem, objev Brachiosaura z toho původního prvního filmu Jurský park, vidíte, jak už to motám ještě, že to tady mají napsaný. Takže my bychom si ho spolu dneska otevřeli a podívali se, co je vevnitř. Já vám ještě ukážu jednu věc, jenom tak v rychlosti. Já jsem dodatečně si koupil jarní balíček VIP, který mi utek, oni už teď rozdávají ten letní. A ten jarní má v sobě spoustu zajímavých kostiček, já jsem ho sehnal od jednoho pána za 150 korun. Tak jsem vám chtěl jenom dát vědět, aby teda tenhle ten vlog byl kompletní, no a my už se tady vrhneme na tohleto LEGO. Musím natáčet fakt dobře světlo přímo na mě z toho softboxu. Co na to říkáte? Je to lepší, že jo, než co bylo u nás v obýváku. Jestli ne, tak tady by jsem použil teďka moji úžasnou rybičku kudličku, kterou jsem si půjčil od svýho syna. Já myslím, že je to podstatně lepší. Hele, pojďme to rozbalit. Já jsem fakt zvědavej na toho Brachiosaura, jak to bude vypadat. Mocná síla mého, jo, ještě vlastně tady na bocích. Tak, ručka šmátra, oka šmátra. Auto. Zelený. Ale, co pak to tady je v pytlíku? Myslím, že vám to takhle jako dramaticky ukážu, jak to vytahuju, ale nekoná se. Ono je to totiž takhle ve dvou pytlících, takže já to samozřejmě hnedka dám dohromady, jako tady jako není o čem, na toho jsem strašně zvědavý. Já si myslím, že i v tom návodu bude číslo 1, jo, je to tam hnedka, jak ho vlastně složit, jo, podívejte. Tak, tady ho máme, krasavce. On teda není zas tak moc pohyblivý, jak by se mohlo na první pohled zdát. Celé to tělo je pevný, ocas je jenom takhle otáčecí a je teda možný předklonit takhle ten krk, jo. Když, co se mi teda moc nelíbí, že když ho zvednete, tak je tady poměrně velká mezera, asi to jinak udělat nejde. Jinak na hlavě tady taky takhle otáčet a zvedat. A jde mu pusa teda otevírat, teď mě to zrovna nejde, ono je to poměrně pevný, ale je to, že to se to cvakne, takže to je překvapený Brachiosaurus a tady jenom jaký. A ten krk jde natáčet, takže kdybyste jako chtěli, tak můžete teoreticky si ho dát takhle, ale to není moc dobrý. Hele, jako kus plastu, ale nádherný, fakt jako paráda a spokojenost. Na zbytek si to už si brousí zuby můj syn, takže vám ho ukážu hned, jakmile ho postaví. Ale něco jsme přeci jenom už spolu dohromady dali. A to je ten dárek k nákupu, tohleto hřiště. A to si myslím, že je taky hodně povedený. Tady se točí takhle chobotnice. Jsou tam dvě malé figurky, kdybyste hledali třeba figurky pirátů, jo, tak opravdu stačí jim vyměnit hlavy a nohy
a máte regulérně dva piráty, což je super. Je tam skluzavka, je tam poklad, zezadu je tam i takhle jako nějaký lezení. Tady můžete vylézt nahoru do koše, tady si můžou hrát s kormidlem. Krásný malý set, myslím si, že do Lego City třeba. Je to výborný hřiště a přemýšlím, že možná uvidíme, jestli se to synovi bude hodně líbit, tak mu to nechám, nebo to možná dám do Legozo, jestli se k tomu někdy vrátím. Často se mě na to ptáte, já samozřejmě nejsem hluchej, ale nechávám to na léto, kdy na to budu mít čas. Teďka v červnu už to nějak jako nestíhám, mám spoustu jiných věcí, ale v létě, v červenci a srpnu bych s tím chtěl konečně pohnout, takže jako čtu vaše komentáře a jsem si toho vědom. Buďte se mnou ještě trpěliví. A tohle je fakt hodně pěkný. Tak jo, máme dostavěno tady brachýka. Brachýka už jsme si ukazovali. A já bych vám něco pověděl i třeba k tomu zbytku toho setu. Kdybyste o něm uvažovali, tak stojí za to. První věc, ten Jeep, jo. Stavil ho můj syn, takže já vám nemůžu moc tolik říct o tom, jak to bylo stavebně zajímavý nebo zábavný. Ale to auto na mě dává dojem, jak kdyby to byl Speed Champions. Opravdu detaily, 8 stadů na šířku, vejdou se tam 3 figurky, můžete tam dát takhle Ellie nahoru a udělat tu známou scénu, jak ona se zvedne ze židle v tom autě a vyvalí oči a otevře pusu. Má na to i tvář zařízenou, ta figurka, jo, má 2, takže pokud by se vám jako nelíbila tahle, tak můžete ji otočit a je tam jenom taková usmívající se Ellie, ale mně se víc teda líbí ta překvapená. Takže to tam je a to auto jako není špatný. Ten strom je takovej trochu divný, ale zábavný a líbí se mi, jak je udělaný barevně. Ta kombinace olivový a tmavý zelený, super, takže i kdybyste to chtěli třeba na kostky dělat nějakou přírodní scénku, tak myslím si, že je dobrý. Mně se to, že nelíbí, jak ten strom je takhle, jako má divně ty větve, tak jako do sebe, jo, ale na tu scénu dobrý, máte tady nějakou cedulku, sem nahoru můžete, já si myslím, že tady ještě jakoby můžete tady udělat takovou tu scénu, jak oni spí na tom stromě s těma dětma, že jo, v tom, jak utíkají před tím velociraptorama. Ty figurky ale jsou v jiném setu, nicméně když to dáte dohromady, tak z toho můžete udělat mnohé a mnohé. Samozřejmě dá se udělat, že ten Brachiosaurus takhle žere listy z toho stromu. Můžete, tady Ellie má v ruce takhle lístek, když si ji tam dáte, tak můžete tu hlavu toho Brachiosaura dát dolů a může takhle jíst lístky z ruky. Wow, jako mě ten set rozhodně nesklamal. Rozhodně mě nesklamal. Toliko pro dnešek, no a i v budoucnu se máte na co těšit.